mě berou jako kamarádku. Napsala mi nedávno jedna žena, která mě prosí o radu. Muži mě berou jako kamarádku. A ti, co mě zajímají, mě nechtějí. A naopak, občas se objeví někdo, komu se líbím já, ale ten se zase nelíbí mně. Tak jak to mám udělat, abych konečně našla partnera, se kterým mi je dobře, který mě přitahuje a který mě současně chce? Napsala mi nedávno jedna z žen. A pro ní a pro další, které řeší podobnou otázku, je i tohle video. Já si sama vzpomínám, že někdy kolem mých 20 let, možná pod 20, že jsem se cítila velmi podobně. A měla jsem kolem sebe tu a tam nějakého nápadníka, možná i řadu nápadníků, kterých jsem si ani sama nevšimla, ale každopádně jsem potkávala některé, o které jsem nestála. A tak jsem s těma třeba šla na rande, no ale nějak to nebylo ono, prostě tam nebyla ta jiskra, nebyla tam ta radost, nebavilo mě to, nudila jsem se. No a pak byli kluci, kteří se mi líbili, ale tam jsem měla takový jako strach a odstup a určitě jsem se nechovala v jejich přítomnosti přirozeně. Naopak jsem si dávala záležet, aby opravdu jsem nepůsobila tak, jako že by mě mohli zajímat. A já jsem přemýšlela nad tou dynamikou, co se to vlastně v nás děje, že přitahujeme do svého života něco nebo někoho, co úplně nechceme, a naopak to, po čem toužíme, anebo to, po kom toužíme, ne a ne přijít. A jeden z těch faktorů je, že my se jinak cítíme uvnitř a jinak působíme navenek. To, když nás muži berou jako kamarádku, ale ne jako holku, o kterou by stáli, po které by toužili, kterou by milovali, kterou by chtěli. A naopak, na druhé straně, když muži mají tu zkušenost, že se s nima ženy kamarádí a, jak se to říká, no, víš, jsi dobrý kamarád, no, ale víc jako ne, no, tak ono to bolí, že jo. Co je ta ingredience, která z nás dělá něco jiného než kamarády a kamarádky? Tahle ingredience je takové koření. A je okořeněná tím, že my nejsme hodný. Že nejsme hodná holka a hodný kluk. Jo? To, když jsme hodná holka a hodný kluk, to je právě to, co z nás dělá takové bezpečné kamarády a kamarádky, ale najednou tam chybí ta ingredience toho tajemna, to, co vytváří touhu, vášeň, jiskru, to, co dává naší energii do pohybu takovým silnějším způsobem. Takže zůstává otázka, jak tohle v nás aktivovat, jak to prožít a jak to současně projevit. A já napřed ještě řeknu, proč vlastně se projevujeme jako ty hodný holky, hodní kluci, jako ty kamarádky a kamarádi. Protože je to bezpečné pro nás a je to bezpečné pro ostatní. Takže první krok je, že my uznáme a jakoby poděkujeme sami sobě, že jsme se tohle naučili. Protože my jsme se to pravděpodobně naučili jako důležitou strategii pro naše, řekněme, přežití. Jo? Je to způsob, který nám umožnil, abychom proplouvali životem v bezpečí. A my to bezpečí chceme vytvořit i pro ostatní. A někdy v našem životě tohle mělo význam. A to je to, co říkám, když pojmenovávám, měli bychom si poděkovat, protože ono to v našem životě sehrálo důležitou roli. Ta schopnost být třeba i neviditelná nebo neviditelný jako potenciální partner, partnerka, ale být tam jako ten kamarád, kamarádka, být v takovém tom asexuálním oparu, protože i tohle v našem životě mělo a možná stále má nějakou důležitou funkci. Každopádně, když chceme vstoupit do vztahu, kde je i jiskra, sex appeal, šťavnatost, tak potřebujeme tuhle masku ani tak ne, spíš bych řekla brnění. Jo? To brnění hodné holky a nebo hodného kluka
odložit a spojit se s takovými dalšími hlubšími částmi sebe sama. Protože ta jiskrnost vychází z těch jako temnějších vod našeho bytí. A na té duševní úrovni to znamená i spojit se s těmi temnějšími proudy v nás, dotknout se svého smutku, dotknout se svého vzteku, dotknout se i toho, že i my máme hrany a že ne všechno se nám líbí a ne se vším jsme OK, dotknout se toho, že máme svoje potřeby a něco chceme a být takový přímočařejší a divočejší v tom nejlepším slova smyslu. Znamená to myslet v pozitivním slova smyslu na sebe sama a na svoje potřeby, nebát se něco říct, nebát se o něco požádat, užívat si to, co potřebujeme. Nebát se udělat občas něco špatně, udělat botu, jo? Udělat něco, co se nedělá, říct něco, co se neříká, jakoby prolamovat ty ledy toho určitého i ostychu a bezpečí, které jsme tak ve svém životě vytvořili pro sebe i pro ostatní. A pak bych ještě jeden aspekt pojmenovala a on se týká i našeho vyzařování, našeho vzhledu, jo? A je to způsob, jak držíme svoje tělo, jak se oblékáme, jak pohybujeme svým tělem a tak dále. Protože i to hraje obrovskou roli v tom, jak nás ostatní čtou. A znovu zopakuju, ten základ toho, proč se někdy cítíme frustrovaní ve vztazích, z různých důvodů, třeba i proto, že nám někdo překračuje hranice a my to nechceme, ale my si často ani nevšimneme, že děláme signály, které ostatní dovolí nám hranice překračovat. A je to nevědomý proces a hrozně moc to bolí. A my se to tou bolavou cestou potřebujeme naučit, tak abychom byli jasnější a aby to, co vyzařujeme, bylo v souladu s tím, co cítíme. A dokud se to nenaučíme, tak náš život doprovází frustrace. Ale ta frustrace je tam právě proto, aby nás nakopla a aby nás donutila začít něco ve svém životě dělat jinak. No a to vyzařování, tak co je vyzařování hodný holky, co je vyzařování kamarádky nebo řekněme i spolehlivý spolupracovnice. Takže teď vám řeknu, co byste neměli dělat, pokud si chcete najít partnera, který vás přitahuje a je sexy nebo naopak, co byste dělat měli, pokud od sebe chcete odpudit potenciální sexuální partnery. Jo? Patří sem archetyp hodná holka a archetyp i dobrá spolupracovnice výkona. Jo? Takže co se týká vzhledu a oblečení, tak to může být třeba v módu výkonné ženy brýle, stažené vlasy, ale i rovné vlasy, jo? Ale pokud možno stažené, aby tam nebylo moc volnosti. Ne to, co mám já teď, jo? Takový jako schválně rozcuchaný a hned naopak ulízlý. A pokud možno bych si vzala rolák až ke krku, abych tady všechno schovala, jo? Nebo aspoň nějakou blůzičku pěkně až ke krku. A barvy, to určitě nic moc barevného, něco takového střízlivého, černá, bílá, šedá, jo? Takový ten business svět, to, co jsme se naučili jako ženy nosit v tom business světě, ty halenky a sáčka a šedá, černá, bílá, tak to přesně je něco, co nás chrání od potenciálního sexuálního podtextu, protože my tím vyzařujeme svou pracovní maskulinní kompetenci a v mnoha prostředích tohle má svůj význam. Ale když chcete zbalit chlapa, který se vám líbí, tak je dobrý si ty vlasy rozpustit, sundat brýle, jo? Odhalit dekolt. Jo? Ženy od jak živá muže balily na to, že měly odhalený dekolt. Takže nic upjatýho ke krku, ale naopak ukázat se ve svojí zranitelnosti. Jo? Je to vlastně ta srdeční nebo nadsrdeční oblast, náš dekolt. A když máme na sobě oblečení, které je takové volnější, měkčí, hebčí, tak my jsme současně měkčí a dostupnější. A naopak, když si na sebe vezmeme barvy a vzory, které jsou tvrdé,
A ty vzory, to můžou být třeba právě i pruhy, kostky, jo? Tak to ne, to je antisexy. Alespoň pro většinu mužů, pro někoho to samozřejmě sexy být může. Jo? A naopak, to, co ale bývá takový signál přitažlivosti, můžou být živé barvy, měkké barvy, teplé barvy a ne studené. Takže červená, růžová, fialová, květiny, jo? Květované vzory, hravé, měkké látky a volány a takové zkrátka měkčí věci. Teď pozor, abyste se zase nenašroubovali do něčeho, co nejste vy, protože každá z nás máme svůj jedinečný typ a ne každému budou sedět volánky. Já vám to říkám jenom jako příklad toho, jakým způsobem se může víc uvolnit naše ženskost. Docela zajímavý experiment je i s nošením sukní, protože kalhoty vytváří jiný životní pocit než sukně, kdy jste dole takové volnější a dostupnější. A může to být zajímavý experiment, obzvlášť pokud nejste zvyklé sukně nosit, tak si zkusit, co to s váma dělá, jak se cítíte, když na sobě tu sukni máte. A ještě vám řeknu o jednom zajímavém experimentu, který jsem četla před časem v časopise, kdy jedna redaktorka chtěla přijít na kloub tomu, proč se říká, že blondýny jsou víc sexy. A ona, tmavovláska, na jeden den, teď nevím, jestli ona se jako schválně i nabarvila, ale to by pak nebylo na jeden den, ale i na delší dobu, anebo jestli si vzala paruku, detaily už nevím. Každopádně popisovala svoji zkušenost, kdy z tmavovlásky se předělala na blondýnu a pozorovala reakce v tom světě kolem. A výsledek jejího pozorování byl, že na ní opravdu muži víc reagují, že se k ní jinak chovají, než když měla ty tmavý vlasy, jo? Že jí dávají víc pozornosti, víc se jí dvoří a sdílela svoji zkušenost, kdy jako jde po městě, jde nakoupit, takový ty běžné aktivity našeho života před lockdownem a kdy nejsme jenom doma schovaný. A říkala, že hele, ty chlapi se ke mně chovali nějak jinak. Nevím, jestli je to proto, že jsem měla blond vlasy, a nebo jestli jsem na to byla tak zaměřená, že jsem jako najednou sledovala, jak se ke mně budou chovat, že i já jsem se třeba nějak jinak chovala, i to je možný. Každopádně zaznamenala jiný reakce. A skutečně náš vzhled, nemusíte být nutně blondýny, jo, ale náš vzhled určuje, jak na nás ostatní reagují. A někdy to je pár detailů, ale v kostce to, že změníte svoje oblečení, vás někdy inspiruje, že najednou měníte i svoje pohyby, svoje chování, protože se v těch nových látkách, nových materiálech, nových střizích i jinak cítíte, nebo s novým účesem se jinak cítíte. A to, co bude přitahovat pozornost mužů, jsou, a myslím maskulinních mužů, jsou právě prvky určité měkkosti, otevřenosti, zranitelnosti, hravosti, ale současně i divokosti, nepředvídatelnosti. Jo? Kamarádka a hodná holka je předvídatelná, ale sexy holka je taková tajemná, je nepředvídatelná. Jo? Je to v pozitivním slova smyslu trochu mrcha. A tohle jsou aspekty, se kterými stojí za to si začít hrát, pokud chcete poutat víc pozornosti od mužů. A to jsem zůstala jakoby na povrchu, v tom vnějším světě, protože ono to hraje roli. A my opravdu někdy máme na sobě fasádu, která nekoresponduje s tím, jak se cítíme uvnitř a co bychom si uvnitř sebe přáli. Ale pojmenovávám část toho tématu, určitě to není všechno, můžou tam být další důvody. A může být, že prostě ještě čekáte na toho svého pravého a jste, já nevím, jste v nějakým třeba pětiletým obdobím, kdy máte dělat jiné věci, než být ve vztahu, a i když je to už to strašně dlouhý a máte pocit, že život vám utekl mezi prsty, tak ten pravej na vás ještě někde čeká. Jo? Každopádně je dobrý se téhle myšlence otevřít, protože tolik chlapů je na celém světě. A nebo pokud se díváte jako muž a říkáte si, a všechny hezký a nádherný a přitažlivý ženy už buď to vymřely, nebo někoho mají, jo? Taky to není pravda.
Prostě na světě je takových lidí a pro každého z vás je ve světě spousta potenciálních partnerů a partnerek. Takže i to, že se otevřete jenom té myšlence a tomu pocitu, že i pro mě je tady někdo, tak už tím můžete udělat hodně. Tak já doufám, že vás to, co slyšíte, inspirovalo. Rozhodně moje doporučení je netlačte na pilu. Užívejte si sebe sama, užívejte si svůj život. Dělejte věci tak, abyste byli šťastní. A pokud chcete podpořit sami sebe v tom, abyste mohli vstoupit do vztahu, tak pro muže toho moc nemám. Pro ženy mám online program, jak se otevřít do vztahu, který vás ještě jiným způsobem, než o čem jsem mluvila, inspiruje, jaké kroky můžete podniknout, abyste vytvořili prostor pro nového partnera, kterého byste si přáli. Pro ženy mám také program Láska je tvůj zdroj, do kterého už jenom tento týden můžete vstupovat. Já ho vždycky otevírám jednou za několik měsíců, takže ještě tento týden je možnost vstupu do kurzu Láska je tvůj zdroj, který vás určitě podpoří v tom, abyste byli víc ve své ženskosti a abyste se cítili šťastné a spokojené ve svém životě. A to je základ. A určitě sem patří i hlubší kontakt se svým tělem. Jo? Plus chci říct, něco zkrátka může mít svůj čas. A i když se vám ta doba zdá dlouhá, tak může být, že za pár měsíců nebo za pár let se ve vašem životě objeví ten někdo, kdo je tady přesně pro vás a z vás najednou spadnou všechny ty myšlenky a nejistoty a budete prostě vědět, že to je ono. Tak vám moc držím palce, abyste svoji spřízněnou duši, pokud ji hledáte, našli co nejdřív a do té doby, abyste si naplno užívali ten svůj život, který máte, abyste v něm byli šťastní a spokojení. Kdo mě neznáte, kdo mě vidíte poprvé, na mém webu denisapalečková.cz najdete mimo jiné i 3 rady pro spokojený vztah. Je to série 3 videí, které vám pomůžou naladit se dobře ve vztahu, který už máte, a nebo třeba se i vyvést z krize, ve které můžete být spolu s partnerem. A můžete se také přihlásit k odběru mých videí na YouTube kanálu pod mým jménem Denisa Říha Palečková. A tak vám bude chodit vždycky upozornění, když něco nového natočím. Většinou to bývají odpovědi na vaše otázky. Mějte se moc hezky.